pošlu. Která si pro vás připravila krátkou scénku určenou právě pro ženy. A to s názvem... Věděli, co si spolu v sobotu v podvečer na nově uvažujeme? Babicovi dobroty. Doufám, že se tak dobře pobavíte jako my, když jsme ji pro vás chystali. Ještě jednou dobrý den, milí hosté. Dnes máme významný den a proto bych chtěla přivítat především všechny maminky, do které jsme si na dnešek pozvali známého kuchaře, Martina Babicu. Vítej, Martine. Vítejte. Ahoj, Martine. Děkujeme ti, že jsi k nám přišel a určitě máš pro nás přichystaného něco dobrého na zub. Co si v přímém přenosu dnes uvaříme? Koukám do kalendáře a vidím, že je dnes významný den. Proto si pro vás přichystám sladké pečené překvapení. Tak to se nám sliny už teď zbíhají a máme se na co těšit. Nejprve si zapnu a předehřeji troubu na 180 stupňů. Nachystám si suroviny. Mouku, mléko, kakao, olej, vejce a med. Všechny suroviny smíchám. Mouku, mléko, kakao, olej, vejce a med. Všechny suroviny smíchám a vyválím těsto. Válím, do hladka válím a dám na plech. Yeah.
koukám do trouby a vidím, že už máme dopečeno. A rodili se s námi o něj. To se ví, že ano, každému moje znamenité srdce dám ochutnat. Martine, děkujeme ti za sladké překvapení. Znamení tě chutná. A nakonec vám, milé maminky, popřejeme, abyste ten dnešní svátek pěkně oslavili a zapomněli na všechny starosti, co s námi máte. Jsme přece vaše samé radosti. Thank you.